Dalším vozem, kde otestujeme spotřebu, je elektromobil BMW iX3, což je čistě elektrická varianta dobře známé X3. Výkon 286 koní a spotřeba, která nás zajímá nejvíce, má hodnotu 18,5 kWh. Po delší době se vydávám tedy na test spotřeby s čistě elektrickým vozem. Celková kapacita baterie 80 kWh. Využitelná kapacita baterie zhruba 74 kWh. Výrobce udává spotřebu na 100 km 18,5. Tak jsem strašně zvědav, jak se u tohoto téměř 2,5 tisíce kilogramů vážícího automobilu přiblížím nebo naopak vzdálím této hodnotě. Troufnu si odhadnout, že i na té energeticky náročnější části trasy se moc nevzdálím od výrobcem udávané hodnoty. Docela jsem zvědav i na tuto hodnotu. Na středovém displeji v záložce údaje o jízdě je vlevo dole hodnota, která mi ukazuje, kolik energie jsem při cestě našťouchal zpátky do baterií. Venku je 19 stupňů, sluníčko má docela sílu, protože přes tu docela slušně prosklenou karoserii v interiéru výrazným způsobem stoupá teplota. Klimatizaci mám nastavenou na 23 stupňů a já mám za sebou 7 km a první kontrolní průjezdový bod, což je nájezd na hradeckou dálnici. A omezovač 130 km hodině, šups, a jde se akcelerovat. Když už jsem u toho zrychlování, BMW iX3 to dokáže z 0 na 100 za krásných 6,8 sekundy. Je sobota ráno a upřímně nečekal jsem takhle hustý provoz na dálnici. Zatím se to má tak, že průměrná hodnota je 23 kWh. Na cestě jsem 10 minut a průměrná rychlost 62 km v hodině. Obrovskou nevýhodou drtivé většiny současných elektromobilů je to, že mají pouze jednostupňovou převodovku, která dokáže celkem slušně hospodařit s elektrickou energií do rychlosti nějakých 90, maximálně 100 km v hodině. Ve chvíli, kdy ale najedu na dálničních 130, tak to není úplně ekologická jízda. Ale já vám chci přiblížit opravdu maximálně reální hodnoty. To znamená, že opravdu omezovač je nastaven na 130 km v hodině. Dovolují si tady předjíždět i klasická spalovací auta. A zatím se to má následovně. Po 18 ujetých kilometrech, které jsem dal rychlostí 82 km v hodině, mám spotřebu 21,5 kWh na 100 km. Ale za pár kilometrů, jak opustím dálnici, tak si troufnu říct, že ta spotřeba půjde velmi, velmi rychle dolů. Hradecká dálnice má lehkou možná výhodu, možná nevýhodu, nevím, ale je téměř rovná. To znamená, že já to tady musím furt držet pod plynem a nejsem schopen dát ani na zlomek vteřiny nohu z plynu, abych si jen tak plachtil krajinou a posílal elektrickou energii zpátky do baterií. Po těch 20 kilometrech jsem tam vrátil pouze 0,4 kWh. Za pár vteřin budu opouštět hradeckou dálnici. Můžu tady šneka předjet. A hodnoty následující. 28 km za 19 minut, průměrná rychlost 92 km a hodnota spotřeby 21,3. Tak a hele, doufejme, že tam se mnou nikdo nebude sjíždět. Proč tak ostrý brzdy? Sakra, to je špatný, to je špatný. Pár informací k baterii. Jak jsem říkal, ta má využitelnou část zhruba 74 kWh. Akční rádius na plné nabití za optimálních podmínek by měl být zhruba 460 km. Já jsem vyjížděl, měl jsem nabito zhruba na 92%, 143 km tam, 143 km zpátky, to znamená dohromady nějakých 290, měl bych to dát úplně hravě.
Sám jsem zvědav, jak se hodnoty dojezdu budou pomalu vyvíjet. Něco málo k nabíjení. Drtivá většina lidí, co má doma elektromobil, tak si pořídí nejlevnější dobíjecí systém, což je takzvaný wallbox. Tím jste schopni BMW iX3 do 100% dobít za 7,5 hodiny, tedy krásně přes noc. Pokud budete chtít dojezd iX3 dobíjením zvednout o 100%, bude vám to z wallboxu trvat nějakých hodinu a 37 minut. Píchnete-li auto na dobíjecí stanici o výkonu 50 kW, zvládnete 100 km našťouchat za krásných 20 minut. A budete-li mít štěstí a najdete ultravýkonnou dobíjecí stanici, která bude dávat alespoň 150 kW, což je výkon palubní dobíječky, zvládnete dostat do baterii elektřinu na 100 km za neuvěřitelných 7 minut. BMW iX3 je vždy dodávána v M-paketu. To znamená, že budí pěkně sportovní dojem. Ony konec konců nejsou k zahození vůbec ani výkonové parametry. Točivý moment 400 Nm a výkon 286 koní. A poháněná je, jak už je u BMW zvykem, pěkně zadní náprava. Já se zatím dostal do třetiny trasy a hodnoty jsou následující. Průměrná rychlost se zatím drží na 83 km v hodině. Na cestě jsem krásných 37 minut a hodnota už padla na rovných 18 kWh. Zrovna jsem zdolal polovinu trasy, průměrná rychlost 73 km v hodině, ujeto 73 km a průměrná spotřeba zatím 18 kWh na 100 km. Velkou stopu ve spotřebě samozřejmě nechal 20-kilometrový úsek, co jsem měl 130 po hradecké dálnici. Pak to dlouho padalo, dostal jsem se až na nějakých 17,2 a následující vesničky, předjíždění prostě zemědělské techniky a tak dále, tu spotřebu zase vyšroubovalo malinko nahoru. Já se začínám docela těšit, jak se teď dostanu na tu kopcovitou Vysočinu a jak budu pracovat s těmi 2255 kg hmotnosti. To bude parádička. Důležité je před sebou nechat si nějakých 150-200 metrů odstup, abych mohl v maximální možné míře využívat pěkně kinetickou energii auta, nechat ho plachtit krajinou, rekuperovat. A když už jsem u té rekuperace, zatím se mi za těch 75 km podařilo vrátit zpátky do baterie 2,2 kWh. Začátek prázdniny na silnicích pěkně znát. Havlíčkův Brod ve směru jako od Prahy na Brno je docela slušně zašpuntovaný. Hned na prvním semaforu jsem strávil asi 6 minut. To se samozřejmě podepisuje na průměrné rychlosti. Ta má zatím hodnotu 74,7 km v hodině. A hodnota spotřeby je 17,5 kWh na 100 km. Blížím se na konec Jihlavy. Lehce mě vystrašila značka, že jsem vjel do slepé ulice, která zhruba za 11 km končí. A já to mám do cíle ještě 20. Takže dneska asi najedu pravděpodobně víc kilometrů, ale i to k tomu každodennímu řízení patří. Nicméně konec Jihlavy a dlouhý stoupák za Jihlavou. Spotřeba má aktuálně hodnotu 17,3. Tak jsem zvědav, co ten kopec udělá. 17,4, 17,5, 17,6, 17,7, 17,8, 17,9. Musím říct, že za poslední dobu je to značení na českých silnicích jako naprostá tragédie. Tak, jsem nad kopcem nad Jihlavou a spotřeba má stále hodnotu 17,9. Dostal jsem se do obce Brtnice.
kde je uzavřen průjezd přes historické centrum, na což jsem se celkem těšil, protože to vždycky slušným způsobem prověří nastavení podvozku, protože historické centrum v Brtnici má stále silnici z kočičích hlav. Podle navigace to mám do cíle ještě asi 10-11 km. Už mám víceméně na to o 2 km víc než obvykle. Vedlo mě to přes vesnice Brancouze Číchov, kdy jsem jako cestou do Brancouz brutálním způsobem snižoval spotřebu, tak jsem aktuálně na hodnotě 16,7 a z Číchova do Přibyslavic mě teď čeká docela dlouhé stoupání. Já jsem v cíli, ujeto 157 km, průměrná rychlost 70 km/h a spotřeba 17,5 kWh na 100 km. Zatím pořád jedu do relativně prudkého kopce, tak tam ještě nějaká desetinka možná vyskočí nahoru. Do baterie jsem během těch 157 km našťouchal zpátky nějakých 8,7 kWh. Interiér je přesně takový, jaký u této značky očekáváte. Prémiové materiály, bohatě vybavené palubní systémy, ty ale u současné generace e-driveu občas pokulhávají v logice ovládání. Já se vydávám na zpáteční cestu. A jsem zaprvé zvědav, jaká bude teď ta objízdná trasa kolem Brtnice. A jaký budou samozřejmě hodnoty? Rychlost, spotřeba i vyrobená a zpětně uložená elektrická energie. Takže, jak se říká, vyhnout rukávy a jde se na to. Mám za sebou 7 km, hodnota spotřeby 10,7, průměrná rychlost 57,8. Nacházím se nad Jihlavou. Je to 15 km a čeká mě teďkom dlouhatánské klesání do Jihlavy. Já teď dávám pomalu nohu z plynu a nechám to auto pěkně plachtit krajinkou. 19,2, 19,1, 19, 18,9, nestíhám to číst, 18,6, 18,4, 18, 17,6, 17,3, 16,8, 16,3, 16 a já si myslím, že plus minus s takovou spotřebou dojedu do cíle. Můj odhad na dnešní zpáteční cestu. Za 17 km už jsem do baterií našťouchal 1,7 kWh energie zpět. Za pár stovek metrů budu opět v takovém kontrolním bodě v Havlíčkově Brodě. Jak budu nad řekou, opět řeknu hodnotu spotřeby. Ale můžu začít z trošku jiné stránky. Za 44 km jsem do baterie vrátil 4 kWh energie. Spotřeba 13,2 kWh na 100 km. Průměrná rychlost teď padla hodně dolů, má hodnotu 62 km/h. Ale teď už bych se neměl nikde zadrbat, pokud nebude cestou žádná komplikace. A ta rychlost by měla lézt pomalu nahoru. Za Havlbrodem je hodnota spotřeby 14,4, ale přede mnou je pořád dlouhý, táhlý kopec. Pokud by někdo prahnul nad informacemi, co se týká jízdních vlastností BMW iX3, očekávaný luxus od této značky je splněn. Díky absenci spalovacího motoru je ta jízda abnormálně komfortní. Odhlučnění podběhu kol je skvělé. A při těch rychlostech kolem 80-90 km/h je v podstatě neznatelný i ten vzduch, který obtéká karoserii. 72 ujetých kilometrů, to znamená, že se nacházíme přesně v polovičce zpáteční trasy.
Hodnoty jsou víc než krásné. Průměrná rychlost pomalu, ale jistě leze nahoru. Má hodnotu 68 km hodině. Na cestě jsem tedy hodinu a 7 minut. A spotřeba má hodnotu 13,8 kWh na 100 km. Za těch 72 km jsem do baterek vrátil 5,5 kWh energie. 115 km za mnou, zhruba za 500 metrů budu najíždět na hradeckou dálnici. Narekuperoval jsem zatím 7 kWh energie zpět do baterek a spotřeba je 13,4 kWh nájezd na dálnici. Omezovač nastaven na 130 km na hodinu a jdeme na to. Šups. Tak, 130. Hodnota vyskočila na 13,7. I v té 130 km rychlosti je na palubě iX3 abnormální klid. Jediné, co se zde malinko více projevuje, tak je aerodynamický hluk. 13,8 spotřeba. Hradeckou dálnici mám téměř za sebou, pár posledních stovek metrů, ještě tady předjedu i20, tak šups, noha z plynu a jde se rekuperovat a jde se srážet spotřeba. Ta má aktuální hodnotu 15 kWh. Tak, lehká brzdička. Jenom za ten sjezd jsem spotřebu srazil o 0,3. Já se blížím pomalu do cíle. Vítá mě Lysá nad Labem. Mám to 1,3 km domů na parkoviště. Průměrná rychlost 76 km v hodině. Průměrná spotřeba 14,6.